do luku. Znali jsme se asi 35 minut, ale pocit jsem měl, jak kdybych tě znal od jinut. Vstoupila si do místnosti a usmívky sbírám. Já se omlouvám, já na vás tak zírám. Konverzaci normálně jinak otevírám. Když si to přehrávám, ještě teď umírám. Řekla jsi, kdybyste tak věděl, že jste mi jednou volal, tak jsem si hned řekl, to jsem asi zhorel. To, jak se mi líbila, se nedá popsat slovy. Holka, co je podobná Avatarovi. Začalo to nevinně, na sami dvou kluků. Kdo by tenkrát za nás dal do ohně ruku? Ale až se zítra ráno, po noci rozední, budem spolu láskou, přesně 1000 dní. Těch posledních 15 už jsme manželé, dali jsme si slib před oltářem v kostele. Slib je slib a nebyla to jen 3 slova. Chtěl bych je teď říkat, pořád dokola. Já, Leoš, beru si tebe, Moniko, za svoji manželku a slibuju ti, že ti budu v dobrém i zlém, v dostatku i chudobě, v nemoci i ve zdraví, oddaným a věrným mužem. A že tě budu navždy milovat. Strašně děkuji, že jste přijeli. Moc si to vážím. Šťastnou cestu.